V pondělí 11. ledna se uskutečnilo 9. zasedání zastupitelstva města Bučovice. Toto zasedání bylo krátké. Jednalo se především o vyřešení otázky obsazení vedoucích funkcí představitelů a doplnění člena rady po odvolaném druhém místostarostovi Michalu Crhákovi. Zastupitelé hlasováním ustanovili, že město Bučovice budou řídit uvolněný starosta Radovan Válek z volby pro město a místostarosta Jiří Horák z KDU-ČSL. Na volné místo člena rady byli navrhnuti dva kandidáti. Petr Hanák, kterého navrhl starosta města Radovan Válek, a Libuše Hrdinová, kterou navrhl Michal Crhák. Oba z volby pro město. Libuše Hrdinová se kandidatury vzdala. Radním byl zvolen Petr Hanák. V dalším bodu odhlasovali zastupitelé výši měsíčních odměn za funkce vykonávané v zastupitelstvu. Poté byla schůze zastupitelstva ukončena.